vždycky mě to úplně zahambí, když to čtu a vidím tu čistotu toho srdce a tu oddanost. A takže víte, a jsem byl svatý pokřtěn duchu v 50 letech. A ještě stihl přinést na všechny kontinenty probuzení s tím kázání. Takže ještě pořád už jako. A takže my jsme probrali tyhle ty věci, celý to vyučování, celý ten soubor toho vyučování se jmenovalo Vítězný křesťanský život. Já doufám, že se váš život nějak změnil. Že mi nás říkáš, ty, já jsem úplně začátku úplně poražený, jako, ty, to je rozdíl. A úplně neví, jo, ale potřebujete vzít ty věci, které slyšíte z Božího slova, začít je dávat do vašeho života. Pokud to neuděláš, okolnosti tě k tomu nakonec donutí. Jo? Různě jdu pozdě, jo? A protože někdy jsme, apoštol Pavel psal Korinským a říká jim, nebo je to, nebuďte líní naslouchat. Nebuďte líní, slyšíte s tím Židům. Nebuďte líní naslouchat. A někdy my slyšíme se Boží slovo, ale jsme líní ho opravdu slyšet. Protože jsme pohodlní a spokojení se svým vlastním životem. Všimněte si, že neříkám, protože jste spokojení, říkám jsme, jo? Jo, to není, já nekážu jenom vám, já kážu sám sobě. A takhle to prostě je, protože když vidíme ten potenciál v Božím slově, který tam je, když vidíme ten potenciál toho, do čeho nás Pán povolal, tak vidíme, že pořád máme kam růst, že? Je to tak? Jo, my máme velkou hlavu, Boží slovo říká, že poznání nadýmá, ale láska buduje. My známe spoustu věcí, my dokonce citovat písma, víme, kdo byl William Seymour a tak, jo? Ale to nám nic nepomůže, pokud nevezmeme Boží slovo a nezabudeme ho do našeho srdce a do našeho každodenního života. Někdy jsou to až okolnosti, co nás k tomu donutí. U mě to tak je velmi často. Až okolnosti mě donutí, aby opravdu začal hledat Pána. Říkáš, to je hrozný, to nám říká. To se přiznává jako věcem. Někdy je to tak, jo? Někdy věci znám, ale teprve okolnosti způsobí, že potřebuju, aby pro mě ty věci byly reální. Najednou okolnosti způsobí, že potřebuju, aby Bůh pro mě byl živý. Je to tak? Najednou okolnosti způsobí, že já potřebuju, aby jeho zaslíbení fungovaly. Jo? Že nenosím jenom jako příběžky jako na sobě ty zaslíbení, aby se s ním prostě chlubil to dosvětlím. A takže to bylo to kázání, vítězný křesťanský život. My jsme tam probrali. Pamatujete si, aby člověk mohl žít vítězný křesťanský život, zaprvé už by křesťan vůbec, že jo, potřebuje přijmout Pána Ježíše Krista, odevzdat mu svůj život, pokořit se před ním, že jo, činit pokání, změnit svoje smýšlení, otočit se o 180 stupňů a následovat krále. Amen. První věc. Potřebuje být pokřtěn ve vodě. Bible říká přijmout Ducha Svatého, že to je všechno z druhé kapitoly skutků. A nebo toto zaslíbení platí, platí vám, i vašim dětem, i všem, široko a daleko a tak dále. A potom tam bylo jasné, že potřebovali, oni se scházeli v apoštolském učení. Čili člověk potřebuje vyučování z Božího slova, potřebuje znát Boží slovo. To bylo oblast, na které jsme se utábořili na hodně dlouho, protože Boží slovo je zcela nenahraditelný, nemůže nahradit vůbec ničím jiným, dokonce ho nemůžeš nahradit ani chválením, ani to je zase jiná oblast, ale Boží slovo nemůžeš nahradit ničím. A víte, Bůh řekl starozákonní Izraeli, můj lid hyne, protože odmítá poznání, on odmítá tu znalost, on odmítá prostě studovat ty přísliby, vědět, co jsem řekl a toho se drží. Rozumíš, Boží slovo je extrémně důležitý. Víte, my žijeme v informační době. Říká se v dnešní době informační doba, to znamená, kdo má informace, ten má navrch, je to tak? Jo, když jsi v nějaké práci a jsi na něco specialista, tak když máš informace, máš výhodu oproti ostatním. Když jsi žiješ nějakou informaci, že jo, já třeba se v práci zabývám investováním, a když mám nějakou informaci, kterou druzí nemají, tak ji můžu využít, že jo. Když máš nějakou informaci, prostě jsi žiješ nějakou informaci, jak toho využít v té práci, tak máš výhodu vždycky. A obecně dneska doba celá je o informacích. A jo, pokud chceš něčeho dosahovat, potřebuješ mít informace. Vždycky dosahuj informace, které jsou dobré. Tady jsou ty nejlepší informace na světě. Víte to? Tady jsou ty nejlepší informace. Víte, já i když
třeba jsem byl v práci, se bojím, jsem dělal si velkou kojinský, pustili tam nějaký rádio, hráli tam celý den písnička, říkám, na co, tady prostě já nepotřebuji vědět, že tady prostě něco, aspoň na radiožurnál, aspoň nějaký informace potřebuji. Prostě úplně nezabít ten čas, že jo, prostě ty informace, jakákoliv informace se ti někdy může hodit, jo. Já to vidím v práci, já, ke mně přijde x lidí prostě z různých oborů, ten je tohle, ten je profesorem na univerzitě, ten prostě má firmu a já prostě se s nima potřebuji znát informace o těch jednotlivých oblastech a něco o tom vědět, jo, a to potřebuješ někde nazbírat, jo, a vždycky, když máš informace, tak máš výhodu, jo, ale ta největší informace je nesena tady tímhletím slovem, jo, to je ta největší informace, jako kdy můžeš mít. A protože to informace o tom, že ti Bůh miluje, že dal svého jediného syna, že tě vykoupil krví beránkovou, že všechno, co měl Kristus, Bůh dal tobě. Když Kristus naopak na sebe vzal tvoje prokletí, že jo, co všechno ti bylo v Kristu dáno, že jsi požehnán veškerým požehnáním v nebeských věcech, že ti byla dána převeliká a vzácná zaslíbení, aby si skrze ty zaslíbení unikl té zkáze, která je ve světě. To všechno je tady v tomto slově. Proto jsme mluvili o Božím slově. Další věc a zůstávali ve učení apoštolské AV společenství. Jo? A bavili jsme se, jak je důležitý obecenství, říkal jsem, jak je důležitý společenství, jak je důležitý být spolu. A být jeden pro druhýho takovým tím skleněným domem, že se vidíme jeden druhýho navzájem, že nebudeme se přetvařovat. Přetvařování dá hrozně práce. Jo? To je fakt hrozně prasná věc. Jo? Přijít do církve se přetvařovat, jo? Jako přetvařovat se, jak jsem taky. Jo? A to stejně nemá cenu, je tam pokrytectví, že jo, takže, ale když jsi ve společenství, v rodině se stejně všichni znají, že jo, pokud máte nějakou rodinu, že jo, my nemáme nějaký tajemství, jo, doma. Stejně, jako úplně stejně tak, je to v církvi, jo, a víte, potom, když tohleto, když není takový to zdravý napomínání se a zdravý tříbení se a to zdravý broušení se, tak potom to končí katastrofou, potom máte člověka, který vypadá úplně dokonale, najednou se v něho provalí nějaký skandál hrozně, jo. Protože se něco střádalo v tom životě, s čím se nejednalo. A takže my jsme mluvili taky, že zůstávali na modlitbách. Že jo, o tom jsem se zase já, prostě ten oblíbený téma. Modlitba může změnit úplně cokoliv. Jo? A kdyby jsme opravdu získali zjevení o tom, jakou má modlitba moc. Já vám říkám, že bylo na 300 nový tedy a modlitby tedy. Když se nevešli, hádali tedy, co tady bude. A víte, já sám jsem z toho požehnaný, z toho vyučování. Že jo, Boží slovo říká, jestliže se modlíme podle jeho vůle, slyší nás. Jestliže víme, že nás slyší, víme, že naše modlitby jsou naplněné. Bible říká, že když si najdeš Boží vůli na jakoukoliv oblast a přimlouváš se, modlíš se, tak Boží slovo říká, že tě slyší, že to prostě Bůh slyší a že se můžeš radovat, že to je prostě realita, že to není o tom, co cítíš, že to není o tom, že zrovna se cítíš nějak pomazaně nebo cokoliv. Bůh říká, když se modlím podle jeho slova, to je jediná podmínka, která tam je dána, on mě slyší. A já si můžu být jistý a vědět, že mě vyslyšel a že jedná v těch oblastech, že to možná nevidím, ale že to vůbec nevadí, protože Bůh prostě tam jedná. Někde pod hladinou se něco děje. Tak, takže my jsme probrali ty jednotlivé oblasti toho křesťanského života, co si s tím uděláte, za to jste zodpovědní. Jo, ale jednou se vám to možná bude hodit. A já dneska, já mám připravu takový trošku další vyučování na téma lidského pádu, lidského hříchu, vykoupení, milosti a zákona. A protože věřím, že tohle jsou oblasti, kterým církev potřebuje porozumět, protože dneska je taková tendence, jsou dvě věci, které můžou církev ničit a okrádat jí moc. Dneska vidíme hodně, že církev je plná světa, zesvědčtělá, nemá prostě tu ostrost, kterou by potřebovala mít, nemá to Boží slovo v té kvalitě a v té čistotě a to srdce nemá tak připravené, aby mohla mít úrodu tak, jak je potřeba. To je jeden problém. Druhý problém je, že potom přijdou lidi a chtějí tady tohleto vyřešit zákonnictví. Jo, a začnou říkat, křupky může křesťan a čipsy už ne. A teďka prostě vymýšlí spoustu věcí prostě a začnou přinášet zákon, který je ještě nebezpečnější. Jo? Jsou dvě nebezpečné věci prostě.
tělesnost a zákonnictví. A někdy se snažíme jedním vyhnat druhý, ale existuje jenom jediná cesta. A to je přijít blíž Pánu. Znát ho víc. Dát mu svoje srdce. Dovolit Duchu Svatému, aby jednal ve tvým životě. Aby posvětil tvůj život. Aby zničil moc hříchu. Bůh slíbil, do jejich nitra já vložím svého ducha, já učiním, aby se řídili mými nařízeními, aby poslouchali moje řády. Jediným je poznat, co to vlastně hřích je, jak je nebezpečné, jaké je to je. A jak úžasná je svatost. Jak úžasný je být s Pánem. Jak úžasný je s ním žít. Jak úžasný je mít čistý svědomí. Víte, Ježíš říká, Bible říká, že přišli v Janovi, že přišli Židé, kteří mu uvěřili a on říká, poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. On říká, jak by nás mohla osvobodit, nikdy jsme nebyli otroci. On říká, kdo hřeší, je otrokem hříchu. On říká, ta první věc, která nás Pán chce osvobodit, je otroctví hříchu, je otroctví svázaností našeho života. Ale já už vám trošku prozrazuju, ale já budu tady na to si připravit celý ten, podíváme se na začátek, podíváme se, kdy vlastně byl zákon dán, co se dělo předtím, jakým způsobem Bůh jednal s člověkem před zákonem, k čemu byl dán zákon, jaká je jeho funkce, jak vlastně dneska my jako křesťané, jaký je náš vztah k zákonu atd. Jo, potřebujeme tady tyhle věci pochopit a porozumět jim a já věřím, že to přinese mnoho světla do některých věcí, které někdy nerozumíme. Jo? Ale já jsem, už když jsem se připravoval vždycky na toto kázání o modlitbě, tak jsem už vám říkal minule, když jsme tady, nebo já začnu úplně od začátku, jo, prostě dnes přináším jedno slovo, který prostě mi přišlo na srdce a jmenuje se to, já jsem to nazval, ti, co razí cestu, jo. Ti, víte, existují různý období v dějinách, ať už Izraele nebo církve, kde vidíme, že církev anebo Izrael byli ve stagnaci. Že byli v porážce. Jo? Vidíte ve starém zákoně Izrael tak často v porážce. A co měli zaslíbený od Boha? Vítězství, je to tak? Za to Boží chyba, že byli v porážce. Amen. Tak, jo? A pojďme se na to podívat. A vždycky se musel najít někdo, kdo to zvrátil. Jo? Obecně, stejně tak, my si někdy myslíme, že všude, kde přišel Ježíš, tak všichni byli uzdraveni. Ano, nikdy tak bylo, ale podíváme se na to, co by nebyli. Přišel jeden člověk a celý to prolomil. Víte, negativismus, obecně, vždycky si musíš vybrat. Boží slovo říká, apoštol Pavel píše Timoteovi a říká, bojuj ten dobrý boj víry. Jo? To je úplně stejně jako držet to vyznání naděje, protože veškeré negativní věci přicházejí, víte jak? Přicházejí sami od sebe. Vůbec se o ně nemusíš snažit. Všechno ušlechtilé na tomhletom světě je předmětem píle. Jo? Znovu se vrátíme k zahrádce. Jo? Jak už jsem říkal tolikrát, potřebuješ se snažit, aby ti tam rostly kopřivy a plevel? Vůbec. Ale aby ti tam rostla mrkev, to dá práci, že? To se nestane samo od sebe. To vyžaduje nějakou aktivitu z tvé strany. Úplně stejně tak, když držíš vyznání naděje, to je boj. Jo? Automaticky, co tě napadne první, vždycky je vyznání bez naděje. Teda aspoň mě to tak jako napadne někdy. Jo? Vždycky tě napadne první, se tě snaží dostat do hlavy negativní věci. Jak to bude špatně, jak to špatně skončí, jak tohleto, jak tamten, urazit se na někoho. Ty věci prostě přicházejí sami. Ty nemusíš obnovovat mysl špatnosti, aby tě napadaly špatné věci. Je to tak? Jo, všimli jste si malí děti prostě, jak bude začnou mluvit, říkají, malí, oni jsou takový nevinný, jak bude začnou mluvit, tak zjistíte, že mají tu nesvatou trojici v sobě. Můj, mě a moje. Já, mě a moje, jo, nesvatá trojice, jo. Ty moje, jo. To musíš se rozdělit, zespičko mě. Jo, a takže je něco, co prostě působí v nás automaticky, protože žijeme v tomhletom padlém světě, ty negativní věci přicházejí prostě, aniž by ses o ně musel snažit. Když chceš negativní věci ve svém životě, na své zahrádce, ve své rodině, stačí nedělat nic, jo, a oni přijdou. Stačí být k ním jenom pasivní, jo, takže když chceš jakýkoliv dobrý výsledek, musíš být aktivní. Dobro je vždycky výsledkem nějaké aktivity. Průlom je vždycky výsledkem nějaké aktivity. Víte, negativismus se šíří úplně snadno.
Negativismus tak snadno zaplaví mysl a zaplaví církev. Negativní věci, negativní představy, nevíra. Jo? To se rozšíří jak nic a najednou nevidíme Boží jednání, nevidíme zázraky, které bychom chtěli vidět. Nevidíme průlomy, které bychom chtěli vidět. Je to kvůli tomu, že mysl se nastaví na určitou frekvenci, kde se to prostě neděje. Rozumíte? Někdy vidím, kolikrát, nejenom tady církev, ale obecně církev někdy v takovém stavu, že někdo řekne, proč ten nebyl uzdraven? Já mám ten, abych se díval, že kdyby byl. Jo? A protože někdy prostě to nastavení prostě v nás, to nastavení víry v našem srdci, to nastavení, jak se díváme na věci, jak říká Ježíš, on říká, jsou určitý věci, které ti tvoje víra umožní, ale on říká, když chtěl po učednicích něco většího, tak jim řekl, o, vy malověrní, že jo. On říká, vy ne, že byste neměli jako víru, jo. Vy ne, že byste nevěřili, opravdu věříte ve mně jako ve spasitele a tedy, je všechno fajn, ale jsou tady úrovně a určitý zázraky a určitý věci se vyskytují na určité úrovni. Znovu řekl to, co řekl Smith Wigglesworth, říká, nemůžeš žít pozemsky a chtít zakoušet nebeské věci. On říká, ty dvě věci nejdou dohromady. Nemůžeš žít na myšlenkové úrovni tohohle světa a chtít zakoušet věci Božího království. Nemůžeš žít na úrovni myšlenkově království temnoty a přitom chtít zakoušet věci, které patří do království Božího. Rozumíš? Ty dvě věci se navzájem vylučují. Takže ale my někdy můžeme konstatovat, jo, zase, a už jsme se u negativismu, můžeme zase konstatovat, no, církev není tak, že měla, jo, ani pastor, jo, lepší všecko by mělo být, jo, ale učil nás tohle vím jednu základní věc. Když vidíš nějaký problém, tak si nejsi povolán ho rozšířovat, všude si povolán ho řešit, jo. Když vidíš problém, asi ti pán ho ukázal, aby ty to vyřešil, jo, protože spousta lidí vidí nějaký problém, a si, že to někdo jako udělá. A já poprosím jenom o Bibli. Děkuju. Já nemám Bibli. Si půjčuji. A já mám Bibli. Ale těžká. A pojďme do Žalmu 91.7. Tady možná začneme. Tak to má vypadat v Biblii věřícího, jo? Popsaný, podtrhaný, poznámky všude. Takže Žalm 91 asi znáte, že jo? O čem se tam jedná, tak Žalm 91, co myslíte? Biblii, že jo? O Boží ochraně, jo? Je to úžasné žalm, jenom si ho občas přečtěte, uvidíte, to je paráda úplně. Ale já vám přečtu 7. verš, který, když jsem četl, tak jsem si říkal, to je takový hodně silný prohlášení, že jo? A tady napsáno. Byť by jich po tvém boku padlo 1000, byť i 10 000 tobě po pravici, tebe nestihne nic takového. To se mi zdá být jako hodně silný vyjádření. Kdyby ti, všimněte si, pokud to žám Davidův, tak že jo, ti lidé byli zvyklí bojovali za Izrael a často viděli, jak lidi padli v té bitvě. A co vás napadlo? To byš taky nezabývalo. Jo? A on říká, kdyby ti 1000 padlo po boku, 10 000 po pravici, tebe nestihne nic takové. No jo, ale oni jsou taky Izraelci, taky mají zaslíbení. Víte, to nám ukazuje jednu věc. Tady je Boží příslib a jsou tady okolnosti, ve kterých žijeme, ve kterých se někdy stanou negativní věci, kterými nerozumíme. Jo? Padlo 1000 po boku, já nevím proč. Jo? Ale Bůh říká, přesto, že se stanou ty negativní věci kolem sebe, nedívej se na to jako na něco, co je větší než Boží slovo. Když Petr vyšel z té loďky, začal se dívat na ty okolnosti, tak logika věci mu řekla, že prostě není možno v takové bouři chodit po vodě. Vůbec není možno vůbec chodit po vodě, jo? A ještě navíc, když je takovej silný vítr, jo? Jakmile se začal dívat na ty okolnosti, tak přišel strach a začal se topit, jo? A někdy my, ona je určitá úroveň prostě někdy v církvi, v těch okolnostech, my se díváme na to. Já si pamatuju, řeknu vám to například, já jsem vám tolikrát vykládal, že jsem měl období, kdy jsem měl jako deprese, kdy jsem fakt jako na tom byl úplně zle. A když jsem přijel na konferenci, ona byla i na paní, ona měla depresi, asi 10 let, já říkám,
Ona taky seděla. A když ona nebyla uzdravená, jak já bych mohl být? Už vás to jině napadlo? A já jsem si musel odpoutat od toho. Ale Boží slovo mi říká tady tohleto. Bůh řekl, že mě vysvobodí. Bůh řekl, že mi dal pravomoc šlapat po hadech a štírech a po veškeré moci nepřítele. On to řekl ve svém slově. Já sice vidím tyhletím, já si pamatuju, nejhorší bylo, já jsem, fakt jako, fakt mi bylo hrozně zlé. A já jsem otevřel noviny a v těch novinách byl nějaký prostě profesor, mudr, PhD, psal o tom, tam bylo zrovna prostě o projevech, prostě... neuróz a depresí a tak dále. Já jsem byl úplně o tomhle. A teďka tam byly všechny ty symptomy a bylo tam jako, kdy ještě se z toho možno dostat, kdy už je to chronické, nic se z toho nedostanete. Já jsem měl všecky, jo. A já jsem si řekl, a prostě v ten moment úplně zachvátila prostě panika. Já jsem si říkal, no tak prostě já se s toho nikdy nemůžu dostat. Víte, v ten moment najednou Boží slovo bylo takhle malý. A názor lidí byl tak obrovský. Protože já jsem se díval, co se děje po pravici, co se děje po levici, jak to kdo říká. Ale díky Bohu, jako Bůh mi dal čas a dal mi čas na studium, dal mi čas na to, abych šel do Božího slova, abych vstřebával Boží pravdy, až jednoho dne prostě úplně všechno, tu svatý zlámal, každou svázanost, všecko. A proto tady David říká, kdyby ti tisíc padlo pokud 10 000 po pravici, tebe nestihne nic takového. Prostě se nedívej na ty okolosti, dívej se čistě na Boží slovo, dívej se na to, co Bůh řekl. Nebrtej se v životech jiných, do toho ti nic není. Samozřejmě máš druhý povzbuzovat, máš se za ně modlit, ale pamatuj si, tvým vzorem a tvou pravdou je jenom a jedině a pouze Boží slovo, jenom to, co Bůh řekl. Ne, jestli druzí taky chodí po vodě. Chápeš? Když Bůh něco tobě řekl, tak to nesrovnávej s osudama a s životama jiných lidí, prostě říct se Božím slovem. Víte, tohle je velmi těžké, protože o to musíš bojovat, protože ta mysl, ona je zaplavená prostě negativismem a ty negativní věci prostě se tam začnou rodit prostě sami a začnou se srovnávat s druhýma. A pojďme se podívat na jeden takový novozákonní příběh z Marka, na který jsem už tady několikrát kázal. A pojďme do 5. kapitoly Marka. A verše 23-34. Tady je jeden úžasný příběh. Tady je jedna žena, která je taková moje favoritka víry. Takže tady Ježíš jde do domu představeného synagogy, aby tam vzkřísil, ten moment ještě žil, aby se tam modlil za tu dceru. A mezi tím se tady stane jedna taková událost, která je velmi důležitá v Božím slově. A pojďme se do Marka 5, 25 až 34. A znovu, je to tady, to jsou ti, co razí cestu, to jsou ti, co prorazí cestu pro druhý. Jo? Když žiješ v atmosféře skepse a nevíry, tak se musí najít někdo, kdo se tomu vzepře. Musí se najít někdo, kdo prorazí tu cestu a ukáže, že Bůh je pořád tady. Jo? A pojďme se na to podívat. Já potom budu pokračovat ještě z jiných veršů. A to je napsáno. A byla tam jedna žena, která měla krvácení už 12 let. Mnoho vytrpěla od mnoha lékařů, utratila všechno, co měla, ale nic jí to neprospělo a bylo jí ještě hůř. Když však uslyšela o Ježíši, přišla k němu davem zezadu a dotkla se jeho roucha. Řekla totiž, jestli se dotknu alespoň jeho roucha, budu uzdravena. A její krvácení ihned přestalo a poznala na těle, že byla z toho trápení uzdravena. A Ježíš v sobě ihned poznal, že z něho vyšla moc. Otočil se v davu a řekl, kdo se dotkl mého roucha? Jeho učedníci mu řekli, vidíš, že se na tebe tlačí dav a říkáš, kdo se mi dotkl. Ale on se rozlížel, aby uviděl tu, která to udělala. A když ta žena poznala, co se s ní stalo, přišla s bázní a rozechvěním, padla před ním na zem a řekla mu celou pravdu. On jí však řekl, dcero, tvá víra tě uzdravila. Jdi v pokoji a buď uzdravena ze tvého trápení. Tohle je úžasný příběh. Jednak obecně z povahy toho onemocnění je zřejmé, že to není něco vymyšlené, co by si někdo chtěl dát jako příklad uzdravení, kdybych si chtěl vymyslet nějaký nový zákon. Jo? A prostě je tady žena, která prostě je nemocná. Jo? Má víceméně ta podstata té nemoci způsobovala, že byla nečistá podle zákona. Jo? To znamená, nemohla žít s lidmi stejně jako malomocní nemohli žít s lidmi. Kdyby se někoho dotkla, byl by nečistý až do večera. Jo? Takže tohle bylo dáno tím starým zákonem.
A my nevíme, co bylo zdrojem jeho problémů, že to mohlo být spousta věcí, ale každopádně prostě tohle trvalo dlouho, 12 let tady napsáno. Prostě 12 let prostě byla nemocná a neměla žádnou naději. Když se podíváme na začátku, tak tam je napsáno. Mnoho vytrpěla od mnoha lékařů. Samozřejmě poprvé, co vás napadne, samozřejmě i já, když mě něco napadne, tak co na to doktor, jako jo. Já nejsem žádný odpůrce lékařské péče, jo. A protože Ježíš nevyčítá, že šla k doktoru. Co tam je, že oni nedokázali pomoct. To je to rozhodující, co tam je. Ona si řekla, ale možná tady je nějaký odborník, jo. Možná tady je někdo, kdo tomu bude rozumět, kdo mi něco dá, jako možná to ještě pomůže, ještě měla pořád naději. Na začátku člověk vždycky má ještě naději, jo. Jsem zažil takovýto situace, když jsem si říkal, tak nějak to třeba půjde opravit, jo. A tam je napsáno, že vytrpěla mnoho od lékařů, že jo, prostě zkuste, když vás někdy zklamstne zdravotnictví, tak jako si potrpíte, jako jo. A utratila všechno, co měla. Víte, na začátku ona možná měla peníze, jo? Možná byla docela bohatá, možná měla rodinu. Ona ještě pořád vždycky měla ještě nějakou naději. A nakonec prostě už obešla všechny doktory, už utratila všechno, co měla našetřený, už neměla žádný peníze. Bible říká, že jí bylo ještě hůř. Jo? Po celé té peripetii s doktorama, kdy všechno utratila, ona to byla hůř než předtím. Jo? A říká, prostě 12 let žije. Tady někde za městem s malomocnýma, víte, já bych možná byl a trošku i naštvaný na Boha, jo? A proč? Jo, proč tady musím být? Jo, jako 12 roku, jako po 12 letech už rezignujete. Na začátku vždycky máte ještě naději, a když se něco vleče 12 let, tak máte tendenci jako rezignovat a upadnout do úplné beznaděje. A tady je napsáno, a tady se něco mění. Bylo ještě hůř, 12 let. Ale tady je napsáno. Když však uslyšela o Ježíši. To je velmi důležitý tady. Ona uslyšela o Ježíši. Ona uslyšela o Ježíši. Víte, uvědomte si, že ona jako člověk byla určitě plná skepse. Ona už toho slyšela, tohle ti může pomoct, tamto, jo, to si kup, jo. Ahoj, ljubi. A takže takový člověk jako není většinou náchylný k tomu, aby uvěřil kde čemu, jo, co mu kdo řekne, co mu pomůže a tak dále. Ale ona uslyšela o Ježíši, možná o něm neuslyšela jednou, možná uslyšela několikrát o Ježíši, možná uslyšela, že někdo z těch malomocných, kteří tam byli za tím městem, byl uzdraven. Ona začala o něm uvažovat, ona začala uvažovat o tom, co Ježíš dělá. A ona o něm uslyšela, slyšela o něm dokola a něco začalo přicházet do jeho srdce. A něco se tam začalo měnit. Když však uslyšela o Ježíši, přišla k němu zezadu davem a dotkla se jeho roucha. Řekla totiž. A některý překlady říkali, říkala totiž. Ona to nejenom řekla, ona to říkala a opakovala. Já věřím, že než to opakovala, tak o tom přemýšlela. Víte, víceméně ona na základě zákona, který dal Bůh Izraeli, v podstatě byla v této situaci, jo? A teďka přichází někdo, kdo říká, že je ten spasitel, že je ten mesiáš a teďka ona potřebuje v něm najít tu naději, ona potřebuje v něm vidět toho opravdového Boha. Víte, ona si začala říkat, když uzdravuje, ale jak já se tam dostanu, protože dostat se mezi lidi, jako dotknout se ho, pokud by nebyl mesiáš, by znamenalo, že bude nečistý až do večera. Jo? A to vůbec nebylo jednoduché. A se tam potřeboval nějakým způsobem dostat, jako třeba malomocní, oni přece museli křičet, jsou nečistí, že byl nečistý, musel chodit a křičet nečistý, nečistý, aby zabránil tomu, aby se ho někdo vůbec dotknul. Ona měla velmi komplikovanou situaci, tady byla spousta lidí, která mohla k Ježíši přijít klidně, ale ona nemohla. Většina lidí, kteří v Novém zákoně dostali zázrak, tak to měli komplikovaný. Všimněte si, všichni, o kterých tam psali, nikdy to nebyli ti, co měli snadný přístup k Ježíši. Buď ho museli spustit skrze strop, anebo Bartimeus musel křičet prostě a ještě víc křičet, jo, a tak dále. Nebo ta žena s tou demonizovanou dcerkou, jako ten Ježíš řekl, že je pes, jo, a tak dále. Jo. My vidíme, že ty lidi prostě museli překonat prostě spoustu problémů, víc problémů, než měl kdokoliv ostatní. Takže tahle ta žena, ona musela překonat víc problémů, což do určité míry bylo dobře v tom, že její víra prostě na tom vyrostla. Ona se musela promyslet, jak já to udělám. A ona si řekla,
Řekla totiž, jestli se dotknu alespoň jeho roucha, budu uzdravena. Víte, já věřím, že ona nejdřív o tom uvažovala, že nejdřív ona to převalovala ve svém srdci. Ona dělala tenhle ten plán, ona říkala, on je Mesiáš, ona uvěřila v to, že on je ten spasitel, že on je jediná naděje, kterou ještě má. A bylo určitě těžké probudit vůbec tu naději ještě ve svém srdci, protože ona nechtěla být znovu zklamaná. Rozumíte? Víte, kolik ona už musela mít, tolikrát měla naději, když ještě měla peníze, když šla ještě k tomu doktorovi a ještě k tomu, vždycky ještě měla naději, vždycky tam šla svou naději a ta naděje vždycky byla zklamaná. A když je vaše naděje často zklamaná, tak se s vás velmi snadno stane zahořklý člověk. Víte to? Protože už nechcete, aby vám vůbec někdo nějakou naději dával. Protože už nechcete být zklamaný znovu. Rozumíte? A ona prostě, ale začala slyšet, začala o tom uvažovat. A já, protože vím, jak přichází víra, ona uslyšela o Ježíši. Víte, víra přichází slyšením a slyšením pak slova Božího. Víte, Ježíš byl slovo, které se stalo tělem. Věřit v něj znamenalo věřit Boží slovo. On byl Boží slovo v projevu, on byl Boží vůle v projevu. A takže tam je napsáno... Neslyšela. Řekla totiž, jestli se dotknu alespoň jeho roucha, budu uzdravena. A takže ona vymyslela plán. Ona řekla, tak jak se tam můžu dostat, abych se ho dotkla, protože všichni tam můžou. Ona řekla, já přijdu zezadu. Já se tam připlížím. Jo? A tady řekla, když se dotknu aspoň třásní, když měl roucho se třásněma, když se dotknu to třásní toho roucha, prostě to znamená, on se tady přikrčen. Jo? Prostě ona se tam dostala, to bylo těžké se tam dostat, ale už tam byla. A když se dotkla, ona sám byla uzdravena. A tady to pokračuje. Ježíš sobě i hned poznal, že z něho vyšla moc. Otočil se v davu, řekl, kdo se dotkl mého roucha? Velmi zajímavý je tady, že Ježíš ani nevěděl, že to byla ona. Víte, je velmi zajímavý, víte, spousta náboženských lidí říká, no když jsi nemocný, musíš se modlit, pane, jestli je to tvá vůle, tak ať jestli to není tvoje vůle, tak to ode mě odejmi, jestli je to tvá vůle, tak ať to zůstane, asi mě chceš něčemu naučit. Víte, ona už toho vyučování měla po 12 letech asi dost trochu, jo. A že jo, tak prostě přišla, víte, ona se vůbec Ježíše neptala na to, jaká je jeho vůle. Ona si řekla, jestliže tohle je spasitel, jestliže tohle je Bůh a jestliže Bůh je dobrý, tak jeho vůle nikdy nemůže být, aby žila někde 12 let za městem. Rozumíte? Takhle je postoj musela mít. Jestliže tohle je Bůh, tak jeho vůle nemůže být, abych byla někde za městem, že tohle je dobrý Bůh. Ona se ho vůbec neptala. Ježíš ani nevěděl, kdo to je. Ona prostě přišla a ten zázrak si vzala. A mně se to líbí, já ji mám rád. Ona je výborná. Ona je výborná. Prostě ona vůbec neměla takový, ona se musela se všema těma věcma vypořádat, co mají různý náboženští lidi a vysvětlují věci, proč nejdou a tak dále. Ona prostě řekla, já půjdu a dotknu se. Rozumíte? Ona se vůbec neptala, ona vůbec jako o tom nerozmlouvala. Prostě ona šla prostě a říkala, tohle je moja jiná naděje, já půjdu a tam musím zázrak a hotovo. Jdu tam. Jo? Všimněte si, Ježíš jako nebyl naštvaný. On říká, kdo se dotkl mého roucha, ze mě vyšla moc, je napsáno v Lukáši, je napsáno, že on cítil, že z něho ta moc prostě vyšla. Že on si ji vytáhla ven svou vírou, to bylo jako vakuum, který nasaje prostě něco z Boha. Jo? A tady napsáno, jeho učeníci říkali, vidí, že se na tebe tlačí dáv a říká, kdo se mě dotkl. To je velmi důležitá informace tady v celém tom. Všimněte si, tam nebyla ta žena sama, tam byl dáv, který se tlačil na Ježíše. Jo? A snažil se prostě dostat nějakým způsobem od Ježíše svůj zázrak. Ale jedna žena, jenom jednou Ježíš cítil, že z něho vyšla moc. Víte, co znamená, že celý ten dáv, jako já jsem tam nebyl, jo, osobně, ale já věřím, že to byla patrně jediný člověk, který byl uzdravený na tom shromáždění. Víte proč? Víte, tam byla skepse, jo, protože oni všichni zkoušeli se Ježíše dotknout a nikdo nic nedostával, tak se to rozšířilo, prostě to je velmi snadný, prostě ona ta úroveň víry okamžitě klesne v lidech a přestanou, ztratí očekávání, jo, protože prostě se zapouzdří na nějaké úrovni, teď si přijdete, teď ona prostě, co ona musela překonat, ona nejenom, že musela prostě mít tuhletu víru, ona přišla na to místo, teďka vidí lidi, jak se tlačí na Ježíše a nic se neděje.
Říkal jsem si, ale já mám ten plán co dotknout, víte? A řekla, ne, i by to nikomu nefungovalo, mě bude. A prostě šla, rozumíte? A ona musela probojovat tu cestu, to nebylo jednoduché, ona musela jít skrze s vlastní, vypořádat se s vlastníma pochybnostmi, s pochybnostmi těch lidí, kteří se dotýkali Ježíše a evidentně prostě nebyli schopni od něj nic přijmout. Jo? My si myslíme, že kdekoliv Ježíš přišel, všichni byli hned uzdraveni. Ne, Ježíš vyžadoval víru. Je málo případů, kdy Ježíš jednal zcela nezávisle na tom člověku. Ale většinou vyžadoval nějaké jednání ve víře, vždycky ty lidi vedl do toho, aby uvěřili. Vždycky je přiměl konat nějakým způsobem. Běžte, ukažte se kněžím, ale my jsme ještě malomocní. A takže tam byla spousta lidí prostě a my vidíme tu atmosféru, ta atmosféra na tom místě. Víte, protože zdroj, Ježíš byl dokonalý. Rozumíte? Se zdrojem nebyl problém. On byl plný uzdravení, on byl plný lásky, on byl plný milosti, on byl plný vysvobození. Rozumíte? Ale přicházeli lidé a dotýkali se. Husí, nic. Jako židé jdou na modlitbu, že? Já jsem to říkal, ale vždycky to nám to ukazoval. Vždycky jdou, už jsou v 50. modlitební řadě. A vždycky říká, se modlí jako ten. No, a vždycky a z toho publika. A víte, proto já nemám ve zvyku stavit nějaký modlitevní řady, protože podle mě jsou to šířitelé nevíry. Boží slovo říká, je z vás někdo nemocen, ať zavolá starší církve a ti se za ní modlí, případně když Duch Svatý ukáže, že to člověk má udělat, by měl, neměl by z toho udělat náboženský proces, protože se z toho stane nakonec z pomazání, stane poslední pomazání. Jo? A rozumíte tomu? A protože to ničí víru, ve skutečnosti, kdo stál už v 50 modlitevních řadách za uzdravení, tak ta 51. mu nejspíš jako nepomůže. Protože tam bude někde, chyba úplně někde jinde. Jo? A stejně tak tady byli lidé, kteří se tlačili na Ježíše, mysleli, že něco dostanou a nedostávali. A čím více to probíhalo, tím se ta skepse prohlubovala a tím ta víra těch dalších lidí, kteří přicházeli, už byla ovlivněná. Jo? Takže víceméně tam byla atmosféra skepse a byla jedna žena, která dokázala tu skepsi prostě porazit. Která dokázala prolomit, která si řekla, prostě kdyby mi 1000 Pavlov po boku, 10 000 po pravici, já dostanu to, co potřebuju. Protože Bůh je takovej, ona nevím, jakou měla povědomí o Božím slovu, máme Boží přísliby a Boží přísliby říkají, nebo Boží slovo říká, že Bůh je schopen naplnit, cožkoliv řekl. Rozumíte, ona se nakrmila těma informacemi o Ježíši, ona nakrmila svoje srdce vírou. Ona se rozhodla pevně ve svém srdci. To nebylo z ní, to bylo něco z Božího slova, co bylo v jejím srdci. A když žena poznala, co se s ní stalo, přišla s bázní a rozechvěním, padla před ním na zem a řekla celou pravdu. On jí však řekl, dcero, tvá víra tě uzdravila, jdi v pokoji, buď uzdravena ze svého trápení. Všimněte si, on říká, byla to tvoje víra, co tě uzdravila. No, on říká, jsem ani nevěděl, že to chceš. Jo? A takže všimněte si, my máme někdy tendenci hodit tu zodpovědnost, pane, jestli to tvoje, ty to uděláš a tak dále, což je pravda. Jo? Bůh je tím zdrojem, ale Boží slovo říká, že jsme spasení milostí, to je ten zdroj skrze víru. Jo? Bůh ti poskytuje milost, ale ta milost může být přijat jenom víra. Pokud není přijímač, tak vysílač může být jakkoliv silný, ale pokud ty nejsi naladěný, tak nic nechytneš. Jo? A víte, proč o tom mluvím jako o lidech, kterých razí cestu? Protože když se podíváme o kousek dál, tady proběhne několik událostí, ale hned, ještě pořád, nebo v následující kapitole, v šesté kapitole, tady napsáno, 6. kapitola, verš 53 až 56. To je napsáno. Země a přišli a přistáli. A jakmile vystoupili z lodi, lidé ho hned poznali. Oběhli celý ten kraj a začali na nosítkách přinášet nemocné tam, kde slyšeli, že je. A kamkoliv přišel do vesnic, do měst nebo na venkov, lidé pokládali nemocné na tržištích a prosili ho, aby se mohli dotknout alespoň cípu jeho roucha. A kdokoliv se dotkl, byl uzdraven. Všimněte si, o nějakou dobu dřív se tlačí dáv a nikdo nic nedostává. Dostane jedna žena, přijde, dotkne se roucha a je uzdraven. O kousek dál, kdokoliv se dotkne, je uzdraven. Víte, existuje úroveň, existuje prolomení určité úrovně. Víte, mě
já jsem hodně vždycky poslouchal takový ty kazatele z Argentiny, jako byl Guillermo Prain, a on říkal, že se chodil modlit, že prostě koupil, on pronajal obrovskou starou tovární halu a že tam bude církev, a neměl tam nikoho. Tak se chodil modlit za lidi na nějakou autobusovou zastávku. On říkal, že tam se měnili spoje, vždycky tam bylo na konci, jako jak lidi se vraceli z práce, spousta lidí, tak tam vždycky hrál na kytaru a pak řekl, že kdo chce, za toho se bude modlit. On říkal, že jsem se modlil, já jsem se modlil tolikrát, nikdo nebyl uzdraven ani z rýmy. Ale říká, ale chodil jsem tam každý den, prostě jednoho dne prostě přišla matka s úplně postiženou holčičkou. Já jsem se ani modlil, se najednou prostě Duch Svatý sestoupil, ona byla úplně uzdravena. On říká, najednou se to prolomilo, prostě zázraky se začaly dít, jo. A prostě církev se naplnila, prostě vyrostlí na 10, 20, 30, 50 tisíc lidí, jo. A on říká, dneska, když prostě lidi už svědčí, že už to nikoho nezajímá, jako jo. Že už je to tak automaticky, jo. Že prostě Bůh uzdravuje, že je to prostě pro ty lidi tak prostě nastavený v jejich hlavách, že jsou velmi snadno schopni prostě přijmout zázrak od Boha. Ale on říká, byla doba, kdy prostě, jako by to bylo úplně celý zašpuntovaný, jo. A přesně tohle se někdy děje, někdy je určitá atmosféra, ani si to uvědomujeme v našich hlavách a v tom, co jsme ochotni očekávat, přestože máme informace, ale musí se vždycky najít někdo, kdo prorazí tu cestu. Víte, tohle se asi rychle rozšířilo. Ty jo, ona se doma jemu dotkla jeho ducha a nebyla uzdravena. A ty lidi najednou začali si vědět, že to je možný. Jo? Oni to najednou začali vidět prostě, že to je fakt možný, že to je něco, co je možný. Jo? Ta skepse, kdy se lidé dotýkali, nic nezastávali, prostě odešla. A tam je napsáno, a každý, kdo se dotkl, byl uzdraven. Vidíte ten rozdíl? Jo? Vidíte ten průlom prostě v tom uvažování, prostě takhle jsme nastavení. Jo? My máme tendenci prostě upadnout do určité podvědomé skepse. A je těžký to zlomit. Musí se najít někdo, kdo bude Bohu věřit. A takže tohle je tenhle ten příběh z Nového zákona. Já ještě půjdu dneska možná do jednoho příběhu, ještě máme čas, co? Co říkáte? A pojďme do Soudců, do 6. kapitoly. Do knihy Soudců. Podíváme se na člověka, který se jmenoval Gedeon. 6. kapitole. Víte, obecně, ten izraelský národ byl vyvolen Bohem a Boží slovo říká, že Bůh řekl, že je vyvolil, aby na něm ostatní národy viděli jeho slávu. Věřím, že k podobným věcem jsme vyvoleni i my, aby na nás lidé viděli Boží slávu. Skrze Izrael Bůh se chtěl zjevit, on chtěl ukázat svoji sílu a svoji moc těm ostatním národům, aby viděli, že tohle je opravdu Boží národ. Že Bůh se o ně stará, že Bůh jim dává vítězství. Úplně stejný, podobný jako s námi, akorát trošku v jiné oblasti. Rozumíte? Stejně tak Bůh chce oslavit na své církvi, chce ukázat tomuhle světu, že se stará o svůj lid, že přináší slávu do jeho života, že je velmi mocný uprostřed svého lidu. Ale problém někdy je v tom, že Bůh tohle to chce, akorát ti lidé, kde ta sláva má být projevena, trošku selhávají. Jo? Když se podíváme na historii Izraele, zrovna kniha Soudců není úplně nic jako úplně super, jako co by o nich vypovídalo nějaké úplně skvělé věci, protože většinu, když čtete tu knihu Soudců, tak tam je většinou, a Izraelci se dál dopouštěli toho, co je zlé v Hospodinových očích. Obrovský problémy nakonec nastaly, tak postal nějaké soudce, prostě, který na chvilku je s nima trošku zatřás, jako dobil vítězství a byla nějaká doba, už zase byli tam, kde byli předtím. Jo? A jeden ze soudců se jmenoval Gedeon a pojďme si o něm něco přečíst. Já přečtu ze 6. kapitoly verše 1 až 16. A zase nám to začíná klasicky. Synové Izraele se dále dopouštěli toho, co je zlé v Hospodinových očích. Proto je Hospodin vydal na 7 let do rukou Midiánců. Ruka Midiánců na Izraele mocně doléhala. Izraelci si dělali před Midiánci úkryty v horách, v soutěskách, v jeskyních a na nepřístupných vrcholech. Sotva, že Izrael zasel, přitáhli Midiánci s Amálekem a syny východu a přepadli je. Položili se proti ním a ničili úrodu země až po cestu do Gázy. Neponechávali v Izraeli k obživě ani ovci, ani býka, ani osla. Přitáhli vždy se svými stády a stany, přihnali se jako kobylky v takové množství, že nebylo možno je spočítat ani jejich velbouvy. Přicházeli do země, aby ji ničili. Izrael byl od Midiánců úplně zbídačen. I úpěli Izraelci k Hospodinu.
Když Izraelci tak úpěli k Hospodinu kvůli Midiáncům, poslal k ním proroka, aby jim řekl, toto praví Hospodin Bůh Izraela. Já jsem vás přivedl z Egypta, vyvedl jsem vás z domu otroctví, vyprostil jsem vás z moci Egypta i z rukou všech vašich utlačovatelů, vypudil jsem je před vámi a jejich zemi jsem dal vám. Řekl jsem vám, já jsem Hospodin váš Bůh, nebojte se Bohu Amorejců, v jejich zemi sídlíce, ale vy jste mě neuposlechli. I přišel Hospodinův posel a posadil se v Ofře. Pod posvátným stromem, který náležel Joášovi a Abiezerskému, jeho syn Gedeon mlátil pšenici v lisu, aby s ní utekl před Midiánci. Hospodinův posel se mu ukázal, oslovil a řekl, Hospodin s tebou, vratný bohatýre. Gedeon mu odpověděl, dovol můj páne, jeli s námi Hospodin, proč nás tohle všechno potkává, když jsou všechny podivuhodné činy, o níž nám vypravovali naši otcové. Řekli, což nás Hospodin nevyvedl z Egypta, ale teď nás Hospodin zavrhl a vydal do rukou Midiánců. Hospodin se k němu obrátil, pravil, jdi v této své síle, vysvobodíš Izrael z rukou Midiánců, hle, já tě posílám. On mu však nabídl, dovol prosím panovníku, jak bych mohl Izraele vysvobodit. Můj rod je v Manasasovi nejslabší a já jsem v otcovském domě nejnepatrnější. Ale Hospodin mu řekl, protože já budu s tebou, pobiješ Midiánce jako jediného muže. Tak, takže tady máme tenhle ten začátek Gedeonovy služby. A my vidíme první věc, která tam je. Izrael se dál dopouštěl toho, co je zlé v Hospodinových očích. Jo? Víte, problém s Izraelem byl, že oni ani už nevěděli, že to je zlý v Hospodinových očích. Jo? Oni byli už natolik vzdálení od Božího slova, že si ani neuvědomovali možná některé věci. A všimněte si, tady je národ, který mu Bůh řekl, že ho vyvolil, aby na něm zjevil svoji slávu, že mu vydá všechny ty ostatní pronárody do rukou, aby na něma zvítězil. A teďka si vemte tu situaci, prostě tady napsáno, že prostě Midiánci přicházeli a brali všechno, prostě oni se ukrývali prostě v horách, ve skrýších. Připadá vám to jako vítězný národ? Připadá vám to jako národ, skrze kterého Bůh zjevuje svoji slávu? Ne, že? Úplně ne. Protože ne. Víte, úplně stejně tak Bůh nás vyvolil, aby skrze nás zjevoval svoji slávu. Nikdy se schováváme před našimi nepřátelými ve skrýších někde, že? Můžu se schovat pod peřinu před problémama. A před starostou, který přichází, můžu se někam ukryt do skříně. Jo? A že jo, přiznejme si to tak, že ne vždycky je to tak, že by opravdu Bůh mohl zjevovat na nás svoji slávu, tak jak by chtěl. Že by mohl zjevovat slávu na církvi, tak jak by chtěl. Že by mohl zjevovat slávu na našich osobních životech, tak jak by chtěl. Že jo, Bůh stejně tak nám dal vítězství, dal nám pravomoc šlapat po hadech a štírech, po veškeré moci nepřítele. Dal nám to velké pověření, dal nám Ducha Svatého. Řekl, že nám dává dary Ducha Svatého tak, aby jsme mohli zasáhnout tenhle ten svět, aby církev byla mocná, silná. Ale ne vždy to vidíme, že? A mluvíme jak, jo, když tady kdysi bylo probuzení, jo, v 91. jo, tak to byl Bůh s námi. A že jo, takže Izrael prostě evidentně se nachází teďka v porážce, nachází se ve stavu, kdy namísto, aby on porážel nepřátele, aby on byl tím, kdo zjevuje Boha jeho slávu, tak je tím, kdo je poražen, kdo je vydán do rukou nepřátelů, kdo utíká a bojí se. Dobrá věc je v té 7. kapitole, i úpěli Izraelci k Hospodinu. Konečně si zase na Boha vzpomněli, že? Zase, jejda, jo vlastně, on tady, jo ten Hospod, pojďme nadal zachrání, jo? Že jo, takže když úplně už teklo do bod, jo? Jo, když už úplně to bylo špatný, tak úpěli k Hospodinu, jo? A někdy je tak s náma taky, že? Jako celkem to nějak udělám. Pak už nám je úplně zlé, jako pomoct mi, já jdu studovat tvoje slovo, to je začít, jo. A asi v žalmu Janovi. A to je tak moc, jo. A že jo, ale každopádně Bůh ve své milosti, když úpěli k Hospodinu, k ním poslal proroka a on říká, a to je napsáno, já jsem vás vyvedl z Egypta, vyvedl jsem vás z domu otroctví, vyprostil jsem vás z moci Egypta i z rukou všech vašich utlačovatelů, vypudil jsem je před vámi, jejich zemi jsem dal vám, řekl jsem jim, já jsem Hospodin váš Bůh, nebojte se Bohu Amorejců, v nich zemi sídlíte, ale vy jste mě neuposlechli.
Víte, on říká, tohle je ten problém. On říká, já jsem vás poslal, já jsem říkal, nebojte se Bohu těch národů. Nebojte se těch národů. Ale vy jste mě neuposlechli. Naopak, oni začali často prostě sloužit těm bohům těch národů. To se stávalo tak často, že Izraelci prostě, že jo, pak museli zbořit ty posvátný kůly, že jo, a tak dále. A protože Izraelci začali těm bohům stavět prostě oltáře a tak dále. Víte, když to převedu na církev, tak je to úplně stejný. Boží slovo říká, aby jsme obnovili svoji mysl, aby jsme neměli uvažování tohohle světa. A nesloužili bohům tohohle světa, je to tak? Co jsou bohové tohohle světa? Peníze a úspěch a já nevím, co všechno, prostě lidská pícha života, prostě tyhle všechny ty věci, že jo, žádost očí, žádost těla, chtivá pícha života, o které mluví Boží slovo, on říká, neslužte těm stejným bohům. Neslužte těm stejným bohům, nechtějte najít uspokojení v tom, v čem chce najít uspokojení tenhle ten svět. Tohle říká Bůh, hledejte na prvním místě Boží království, jeho spravedlnost, všechno vám přidám, nebojte se, ani se neděste. Víte, Bůh nám říká, nesluž bohům tohohle světa. Neslužím. Možná doma nemáš nějaký oltářík a nepálíš tam vody tyčinky, jo? Ale možná ve své mysli sloužíš tomu, čemu slouží tenhle ten svět. Tak, jak to je v Jakubově listě a jak on jim říká, nemáte, protože neprosíte, prosíte, ale nedostáváte, protože prosíte zlé, tak, abyste to utráceli na své rozkoše. Kdo se rozhodne být přítelem světa, stává se Božím nepřítelem, že jo? To je v Jakubově, on říká stejně tak, i křesťani, oni začali prostě chtít od Boha požehnání, aby v tom měli radost, v tom požehnání a ne v Bohu. Když budeš mít radost v Bohu, dostaneš požehnání. Když budeš chtít mít radost v požehnání, ztratíš všechno. A požehnání ti dodá radost. A Bible říká, prostě začnete, aby vaše radost byla úplná. Jo, říká Ježíš učedníkům. To znamená, ano, ty potřebuješ někde bydlet, něčím jezdit a nejlíp, čím lepší to je, tím líp. Jo? Ale to není zdroj tvé radosti, to je jenom dovršení tvé radosti. Protože si uvědomuješ, že to dostáváš od Boha, který tě miluje, který tě zná, který přesně ví, co potřebuješ. Rozumíš? A takže on říká, nebojte se Bohu, prostě neslužte těm Bohům, prostě těch národů. On říká, vy jste mě neposlechli, jo? A proto jste tady v tomhletom průšvihu, ve kterým jste. Jo? To znamená, pokud dneska se přistihneme při tom a říkáme si, jako církev mi asi na to měla být líp, když ji Bůh povolal prostě k tomu, aby nesla jeho slávu. A jestli možná někdy utíkáme před svými nepřáteli, jo? Tak možná jsme se nad sebou měli zamyslet, jestli nám Bůh něco neřekl, co bychom měli poslechnout. Jestli náhodou prostě nesloužíme někomu druhému. Jo? Jestli náhodou náš život se neubírá prostě po špatné stezce. Takže on říká, vy jste mě neposlechli. Jo? A to přináší všechny ty problémy do tohohle života. A teďka tu pokračuje, to je něco velmi zajímavého, to je napsáno od 11. verše. I přišel Hospodinův posel a posadil se v Ofře pod posvátným stromem, který náležel Joášovi a Bizerskému. Jeho syn Gedeon mlátil pšenici v lisu, aby s ní utekl před Midiánci. Jo? Takže zajímavá scéna. Hospodinův posel se mu ukázal, oslovil ho. Hospodin s tebou, udatný bohatýre. Já už jsem mu to párkrát kázal. Si říkám, jak se asi, to musela být normálně úplně komická situace. Jo? Tady je Gedeon, normálně snaží se rychle mlátit pšenici, aby utek. Jo? Prostě už jsou umí rychle hodit na záda a utíct prostě před nepřáteli. Teďka přichází Hospodinův posel, říká, Bůh s tebou, udatný bohatýre. Gedeon se ohlíží, jako k komu mluví. Jo? Hledá někoho, zjistí, že mluví k němu. Jo. A to je napsáno, Gedeon mu odvětil, dovol buď, pane, jeli s námi, Hospodin pro nás tohle to všechno potkává. Kde jsou všechny jeho podivuhodné činy? Oniž nám vyprávěli naši otcové, říkali, což nás Hospodin nevyvedl z Egypta, ale teď nás Hospodin zavrhl a vydal do rukou Midiánců. Všimněte si, první věc je, když oni se vzdálili od Boha, ztratili pojem o Božím slově, o svým vyvolení, o svým předurčení Bohem. Ale všimněte si, když přichází Hospodinův posel, Bůh je vidí pořád stejně. To neby na konci nedělal srandu ten anděl, jo? Prostě Bůh jednou vyvolil a on viděl, prostě, že oni mají potenciál pořád vítězit. Oni pořád byli tím vyvoleným národem, oni pořád měli ty boží přísliby a pro Boha pořád byl Gedeon potenciálně božím bohatýrem, protože měl smlouvu s Bohem, akorát o tom nevěděl. Jo, byl pořád udatným bohatýrem, akorát o tom nevěděl. Víte, většina, ten problém, ten jejich hřích
nezničil jakoby boží přízeň, ale jejich hřích zničil jejich povědomí o nich samotných a jejich víru. A to přineslo prokletí, a to přineslo všech, ten vítěz těch nepřátel. Když se vzdálíme od Boha, tak je velký nebezpečí je v tom, že přestaneme o sobě uvažovat, tak jak o nás uvažuje Pán. Když se naplníš světskýma věcma, začneš o sobě uvažovat, tak jak o sobě uvažuje svět. Ale Bůh chce, abys o sobě uvažoval, tak jak o sobě uvažuje On. Víte, Gedeon se viděl jako poražený. A proto byl poražený, protože už asi nevěděl, že Bůh povolal k vítězství. A proto byl poražený. Ale Bůh ho začal vidět jako toho, kdo může zvítězit. Bůh obnovil Boží slovo. Začal k němu mluvit. A řekl, půjdeš v této síle a porazíš Midiánce. A co říká na to Gedeon? On mu namítl. Dovol, prosím, panovníku, jak bych mohl vysvobodit? Můj rod je v Manasosovi nejslabší a já jsem v otcovském domě nejnepatrnější. Všimněte si, že Bůh k němu mluví pozitivní slovo, říká, ty půjdeš a uděláš to, ty na to máš, já ti to říkám, ty seš bohatýr. A on říká, a jak bych já mohl? On říká, vždyť můj rod je v Izraeli nejmenší a já jsem nejnepatrnější. Vždyť když nám půl mluví, jak se tak necítíme. Jo? Tomu se říká mentalita oběti. Já jsem ten nejmenší, Bůh může použít každého, jenom ne mě. Jo? Když ani pastor neví, si, jak já bych mohl. Jo? Když ví pastor v tom nemá vítězství, ani prorok a já mám. Jo? A víte, to je vždycky to, jako, že my si někdy říkáme, všechno ostatní je pro někoho druhýho. Ale pro mě, protože já prostě jsem ten nejmenší, ten nejnepatrnější. Jo? Jako to může udělat někdo někde jiný na druhém konci světa. Jo? Nějaký bájná osoba, ale ne já. Ale Bůh mluví k tobě. Bůh mluví do tvýho života. On říká, ty to můžeš udělat. On říká, já jsem tě pomazal, já tě takhle pořád vidím. Celý problém Izraelců byl, že oni se odvrátili od Božího slova. Oni se přestali vidět tak, jak je vidí Bůh. Víte, Bůh tě vidí jako vítěze, ale nemůže nic udělat s tím, když ty se začneš vidět jako poražený. Víš to? A Boží mysl se nemění, ale tvoje mysl je vystavená neustále proměně. Proto nám Boží slovo říká, proměňujte se obnovením své mysli, abyste mohli zjistit, rozeznat, co je dobrá, příjemná, dokonalá Boží vůle. On říká, to ty musíš obnovit svoji mysl, zjistit, kdo seš v Božím slově. A protože když nebudeš vidět, kdo seš, tak tě to zavede. A proto já příště ještě budu pokračovat tady, ale potom se podíváme v podstatě na ty věci, jako je zákon, jako je hřích, jako je milost. Jo? Protože oni začali sloužit těm bohům tohohle světa, protože si mysleli, že jsou atraktivnější než jejich Bůh. Jo? Oni si mysleli, že úplně stejně tak, když křesťan hřeší, tak si myslí, že hřích je atraktivnější než to, co mu může dát Bůh. Což je absolutní lež. To jsou bohové tohohle světa, rozumíš? A takže, víte, byl tady Bůh, aby je zcela naplnil, aby jim dal vítězství, aby je vyvýšil nad všemi národy. Problém je, že oni namísto toho věřili úplně někomu jinému, věřili jiným bohům. Začali jim sloužit, a začali uvažovat jako ty ostatní národy. Proto se dostali do porážky. A proto si potom říkali, jo, kdyby s náma byl Bůh, asi už s náma není. Ale neuvědomovali si, že to oni se špatně vidí. Že to oni prostě přestali poslouchat Boží slovo, začali poslouchat tenhle. Když si připadá, že jsi porážce, pokud někdy si připadá, že utíkáš před svýma nepřátelama, je potřeba se vrátit k Božímu slovu. Je potřeba se vrátit k tomu, co o tom řekl Bůh. A protože pokud to nebudeš vědět, tak si budeš připadat jako nějaká nešťastná oběť okolností. Takže. Myslíš? Takže tohle byl Gedeon. Jo? My jsme někdy jako ten starozákonní Izrael, někdy můžeme se jim smát, jako že měli takový přísliby, že Bůh jim řekl, položil jsem před tebe život i smrt, požehnání, prokletí, jo? A vybral si tedy život. Jo? Ještě jim říká, oni si tolikrát vybrali prokletí a smrt. A my si říkáme, že byli úplně hloupí. Jo? Ale úplně stejná věc se může stát nám. Jo? Stejná věc se může stát vlastně v mým vlastním životě. Jo? A vždycky následuje prostě porážka, vždycky následuje ztráta vítězství, vždycky následuje ztráta požehnání.
Někdy se mě lidi ptají, jako, jak to souvisí, Boží slovo nám říká, že Bůh už nás požehnal veškerým požehnáním v nebeských věcech. Bible říká, když budu hřešit, ztratím požehnání od Boha. Říkám, požehnání od Boha teoreticky ztratit nemůžeš, protože už tě Bůh požehnal. Ale když budeš řešit, ztratíš víru, nebudeš schopen to požehnání přijmout. Rozumíš? Když budeš řešit, tak ztratíš vztah s Bohem, tvoje svědomí bude pošpiněno, tvoje srdce ti bude bránit přístupu k Bohu a nebudeš schopen od Boha nic přijímat. Jo? Jako Boží názor se nezměnil, ale tvůj pohled se změní. Ten hřích začne ničit tebe, začne ničit tvoje svědomí a zničí tvoji víru, začne oklamávat tvůj život. A my vidíme tu destruktivní moc tady v životech těch lidí ve starém zákoně. Já ještě příště ukážu, Boží slovo říká, že Bůh dával lidem soudce až do proroka Samuele. Jo? Za proroka Samuele se to změnilo, se to zlomilo. My si vždycky myslíme, že to zlomil David, jo? Ale už byl prorok Samuel. Víte, kdo byl Samuel? Že jeho máma ho dala, zaslíbila Bohu, když se narodí, a on vyrůstal u Eliho v chrámě. A taková zajímavost, možná ještě chvilku budu pokračovat. Teda, jo? A Boží slovo nám říká, že půjdeme do skutku, do 13. kapitoly, verš 19. Jo, 13, 19, 20, ano. A tady je kázání v Antiochii Pisidské a tady v podstatě je, Pavel říká tu historii Izraele a tady je napsáno. A když vyhladil 7 národů v zemi Kaneán, rozdělil jejich zemi losem. Potom jim po 450 let dával soudce až do proroka Samuele. Prorok Samuel byl velmi důležitý v jedné věci, co se týče izraelského národa, protože když třeba čtete, když byl potom Saul pomazán za krále, tak tam je napsáno, že vystupoval nahoru a sestupoval hlouček proroků, který byli v prorockém vytržení a prorokovali. Tam je napsáno, že Saul s nima upadl do prorockého vytržení, od té doby se říká, což také Saul mezi proroky. Jo? A víte, Samuel udělal jednu věc, totiž za doby soudců Izrael se nacházel neustále tady v tomto nešťastném období, kdy víceméně oni nevěděli, kdo jsou, oni nevěděli, kdo je Bůh, oni neznali Boží slovo, oni neznali Boží zaslíbení. A proto, přestože měli potenciál k vítězství, tak neustále prohrávali kvůli neznalosti, kvůli nevědomosti. Ale přišel prorok Samuel, Samuel miloval Boha a Samuel založil jednu věc a to byla prorocká škola, kterou potom další proroci následovali. Tady vidíme několikrát, tam vidíme, že tam byli jacisi proroci, jacisi proročtí žáci, že jo, potom u Eliáša, Eliši, jo. On založil něco, co mu se říkalo prorocká škola. Oni v té prorocké škole se neučili prorokovat, ale tam je jasný a zřejmý, že oni procházeli zemi, hráli na nástroje, chválili Boha a prorokovali Boží slovo. A dokonce v ten moment, kdy oni sestupují z té hory, to bylo posvátý návrší, kde byly umístěny ty výsostní znaky jejich nepřátel. Jo? Tam byly ty výsostní znaky a výsostní znaky Bohu jejich nepřátel. Poté, protože země, ta izraelská, byla do značné míry podrobena jejich nepřátelům. Ale Samuel udělal to, že vycvičil lidi v Božím slově, vycvičil tady tyhle ty prorocký žáky a posílal je na ty místa, kde to vypadalo, že vládne nepřítel, kde to vypadalo, že vládnou ty ostatní národy, kde vládnou ty cizí bohové. A možná si říkáš, co tam dělali ti proroci na těch místech? Já věřím, že prorokovali Boží slávu, že tam promlouvali, že tohle patří Bohu, tahle ta zem patří Bohu, protože Samuel znal Boží slovo. Oni procházeli zemi a obnovovali víru v lidech. Rozumíte? Oni obnovovali. Dokonce já věřím jedné věci, když se podíváme na Davida, na jeho znalost slova, já věřím, že byl ovlivněn touhle prorockou školou, těmahle lidma, kteří procházeli zemi a prohlašovali Boží slovo. Oni připravovali Izrael na vítězství. Oni obnovovali Izrael, rozumíte? A proto je tam napsáno až do proroka Samuele, protože do proroka Samuele žil Izrael v nevědomosti, co se týče Boží zaslíbení. Žil v porážce, protože neznal, nevěděl, kdo jsou, nevěděli, kdo je Bůh, nevěděli, kdo jsou oni, jo? Vůbec neměli pojem o tom, ale přišel prorok Samuel, začal znovu vyučovat. A věřím, že vyučoval o tom, že je Bůh povolal, aby vládli na svým nepřáteli, že je vyučoval o tom, že tahle země je jejich, že jim ji dal Bůh, že Bůh jim dal každý místo, na který jejich noha šlápne. A oni začali obnovovat ve své mysli tady tyhle ty věci. A to začalo proměňovat pomaličku ten národ izraelský. To zasáhlo Davida.
To zasáhlo další lidi v Izraeli a kvůli tomu potom přišlo to království Davida. My potom víme, že po Šalamunovi se to zase celý pokazilo, ale tohle to připravilo v podstatě vláda krále Davida, část vlády krále Šalamuna, bylo to jedno z nejslavnějších období v Izraeli v těch dějinách. A to bylo kvůli tomu, že se našel někdo, kdo začal znovu kázat Boží slovo. Našel se někdo, kdo začal znovu prohlašovat pravdy. Našli se lidé, kteří šli tam, kde vypadali, že ďábel to tam to má dávno ošéfovaný, že tam jejich nepřátelé vládnou a přišli tam a začali prorokovat a říkat, ta země je naše, ta patří nám, nepatří vám, patří Bohu, Bůh nám ji dal. Oni procházeli zemi a šířili tady tohleto prostě do té poraženecké mysli, do toho poraženeckého myšlení Izraelců, který bylo 450 let neustále opakováno a utvrzováno v těch porážkách. Oni začali přinášet novou naději, oni začali přinášet novou víru, oni začali přinášet znovu Boží slovo, které začalo pozvedat znovu ty lidi, aby se vymanili prostě z toho starého poraženeckého uvažování. Rozumíš? Často je to úplně stejný v církvi, lidé často jsou v poraženeckém uvažování. Kvůli prohrám, který zažili, kvůli prohrám, který zažili jiní, prostě často žijou prostě v porážce, potřeba znovu přinést Boží slovo. Znovu přinést, že Bůh je Pán a Král, že Ježíš je spasitel, že on je vykupitel tvýho života, že on ti dal pravomoc šlapat po hadech a štírech a po veškeré moci nepřítele, takže ti v ničem neublíží. Rozumíš? Je potřeba znovu promlouvat Boží slovo. Je znovu potřeba směle prohlašovat tváří tvář neúspěchu, tváří tvář okolnostem. Je potřeba vyhlašovat Boží slovo. Prorokovat ho tam, kde vypadá, že ďábel vládne. Tam prohlašovat, že Ježíš je Pán. Že on je král králu a pán pánu. Amen. Rozumíte tomu? Tohle je ten průlom, který potřeboval Izrael. On potřeboval znovu vidět, kdo je. On znovu potřeboval dozvědět o svým povolání, o svým vyvolení, o tom, že není normální být pořád poražený, že to není Boží vůle, že Boží vůle je, aby on porážel. My víme, že když David se stal králem, když se podíváte na dobu soudců, tak zjistíte, že Izrael neobsadil tu zemi, protože nebyli schopni si podrobit ty nepřátelé, protože se jich báli a tak dále. Ale když přišel David, tak on konečně dokončil obsazení celé té země, protože tam byla obnova prostě v tom, kdo jsou, v tom, že jim to patří, v tom, že to je jejich. Prostě oni řekli, to už nebudou zabírat naši nepřátelé, to je naše. Prostě my je tam odsud vypudíme, Bůh nám to dal. Rozumíš? A jsou oblasti úplně stejně tak. Tam, já jsem ještě potom přišel, že pojďme do Josuého. A my uvidíme, že spoustu oblastí, které jim Bůh přidělil, oni nebyli schopni obsadit. Nebyli schopni vypudit ty nepřátelé, proto tam zůstali a časem jim to přinášelo problém, protože se obraceli k jejím bohům a tak dále. Ale přesto jako to nebyla žádná výmluva. Jednou přišli Josefovci za Josuem a říkají, to území, který si nám přidělil, je příliš těžký. Jo? Pojďme ještě poslední verš, zvládnete ještě jeden? Jo? Pojďme do Josue 17. Ať to nekouskujem, že? Co říkáte? Takže, Josue 17, 12 až 18. Tady Josue přiděluje jejich dědičný podíl podle toho, co řekl Bůh. Vlastně tomu těm kmenům Manases, Josef byl součástí toho kmene. A to je dlouhý vyprávění, jenom se pojďme podívat tady ke konci. Od 12. verše. Ale Manasesovci nebyli s to podrobit si tato města. A to umožnilo Kanaáncům v té zemi zůstat. Teprve když se Izraelci zmohli, podrobili Kanaánce nuceným prací. Ale nebyli s to podrobit si je úplně. I vytýkali Josefovci Josuovi. Proč si nám dal za dědictví jeden los a jednu oblast? Zmelit početný, protože Hospodin nám tak mnoho požehnal. Josef jim řekl, jste-li lid početný, vytáhněte do lesu, tam na území Perizejců, Refajců a vykácejte je, když je pro vás Efraimské pohoří těsné. Josefovci namítli, pohoří nám nepostačí a všichni Kanaánci, kteří sídlí v dolině, mají železné vozy, jak v Bet-Šeánu a s jeho vesnicemi, tak v dolině Jizraelu. Josef odpověděl domu Josefovu, Efraimovu a Manasesovu, jste početný lid, máte velkou sílu, nebudete mít jeden los, bude vám patřit pohoří, protože je zalesněte, vykácíte je. A kam až vybíhá, bude vám patřit. Podrobíte si Kanaánce. Třeba, že mají železné vozy a jsou silní.
Co Josef oči říkají? On říká, to území, který si nám dal, je pro nás malý, protože jednak je zalesněný, v těch lesích sídlí nepřátelé, tam je napsáno, že tam sídlí nepřátelské národy, a v údolí jsou Kaneánci a mají železné vozy a nejsme schopni si je podrobit. A on říká, my jsme lid početní a velký. A co jim na to Josef říká? Protože jste lid početní a velký, půjdete, ty lesy vykácíte a ty Kaneánce porazíte, přestože mají železné vozy. Všimněte si, on s nima nediskutuje o tom, no to je hrozný, jo. On říká, naopak, právě proto, že jste silní a proto vám Bůh dal tenhle ten těžký podíl. Víte, oni si stěžovali, že ti ostatní Izraelci dostali lepší, jo. Už jsi taky někdy stěžoval, že ostatní lidé mají lepší život než ty, jo. Já to mám tak těžký, lidi to mají tak lehký, jo. Spousta lidí si, my si můžeme stěžovat, že ten úděl, prostě ten los, který na ně padl, že prostě je nespravedlivý, protože dostali zemí, která je zalesněná, plná nepřátel a plná nepřátel, který mají železné vozy. Ale Bůh jim řekl prostě, že tu zem obsadí. Jedno, jestli ti nepřátelé mají železné vozy. Rozumíte? Úplně stejný. Můžeš v životě čelit situacím, které jsou těžší než situace v životech jiných. Když si říkáš, no jo, ten David má nějaký pohodový život, jo. Já mám starosti, člověče, to jo. A nebo prostě jsou lidi, kteří mají různý problémy, jo. Možná máš, někdo je nemocný, má prostě různé věci a si říká, jo, já mám těžší život než tam ten druhý. Ale víte, Boží slovo říká, porazíš je, i když mají železné vozy, protože jsi silný, protože ti Bůh důvěřuje, protože právě proto ty jsi schopný tím projít. On, když řekl, že je schopen ti vydat celou tu zemi, tak je schopen ti celou vydat, nehledě na to, že mají železné vozy, nevymlouvej se na to. V podstatě Josue s nima raz, dva skončil. Oni si přišli stěžovat, ať jim dá nějakou jinou zem, jo. My taky bychom nejradši, o Bože, kdybych já měl jiný život, jo. Máš takový, jaký máš. Já ten jiný nemám na skladě, jo. Rozumíš? Tak běž a bojuj. Nemá cenu přemýšlet o tom, co by kdyby. Jo? Nemá cenu přemýšlet o tom, kdyby to bylo tak, a nebylo to tak, to je úplně k ničemu. Možná si říkáš, v mém životě tam je to těžký, tam jsou železný vozy a těž tvrdí nepřátelé a je to celý zalesněný. Tak to vykácej a nepřátelé poráž. No, co ti na to mám říct, že jo? To je přesně, co jim Josue říká. On říká, nefňukejte tady a běžte a začnete prostě věřit Bohu. Jo, to bylo tvrdý, co jim Josue řekl, jo? On říká prostě, tak dobře, když jste početní, tak asi právě proto vám Bůh dal tohleto těžký území, jo? Protože možná jiným kmenům nedůvěřuje tolik, co vám. Možná jiní by to nezvládli a Bůh slíbil, že nedopustí zkoušku, která by byla nad něčí síly. Jo? Bible říká, že když Bůh rozděl, nebo když Ježíš vyučuje to podobenství o hřivnách, tak jenom samozřejmě, že jim dal hřivem podle jejich schopností. Jo? To znamená, kdo je schopnější, má větší zodpovědnost za víc věcí, kdo je méně schopný, má menší zodpovědnost za méně věcí. Kdo je silný, hold, dostane silný, těžší terén. Rozumíš? Jo? Bude muset probít tu těžší bitvu. Právě proto, že je silnější než ostatní. Jo? Takže to je přesně ono. Jo? Někdy si říkáme, je to těžký prostě v tom životě. Tohle, začneme se dívat na ty nepřátelé, vidíme prostě, že to je těžký, ale Bůh nám říká, ten život, který máš, cokoliv, co do něj přijde, já jsem schopen dát ti v tom vítězství. V jakékoliv situaci. Možná si myslíš, že to máš těžší než ostatní, ale s tím už nic nemůžeš udělat. Rozumíš? Můžeš sedět někde v koutě v sebelítosti a plakat nad svým životem a říkat si, já to mám tak těžký, jo? Ale to nic nespraví. Odnaučil jsem se dělat některé věci ve svém životě. Vynechal jsem úplně slovo kdyby. Úplně na to zapomeň. Kdyby se nestalo tamto, tak... Proč se to stalo? Rozumíš? A jdi dopředu. Jo? Zapomeň, zanechej to, co je za tebou a jdi a vztahuj se k tomu, co je před tebou. Bůh se v tom oslaví. Já jsem měl situace, kdy jsem se vám zbláznil kvůli tomu, jak se dělí věci, prostě s penězma, kde si co si, ale jednou jsem si řekl, já se nebudu, protože jsem si říkal, kdyby se tohle nestalo, kdyby... Říkám, já se přestanu na to dívat, já půjdu dopředu a Bůh tam má pro mě požehnání a on to všechno použije, on to všechno otočí. A Bůh to všechno použil a všechno to otočil. A prostě jsou věci, které ti ani nenapadnou, kam tě Bůh může dovít, když mu budeš věřit. Rozumíš? Když necháš ty svoje kdyby a tu svoji malomyslnost a já jsem nejmenší a můj rod je nejslabší a my nic nemůžeme, já nikdy nezvládnu. Jo? Prostě řekni, můj Bůh je velký. Můj Bůh je větší než cokoliv. I kdyby já byl nejmenší na světě, můj rod nejslabší, tak se Bůh oslaví o to víc. Jo? A víte, to je to prostě člověk, to negativní je tak snadný, aby se do tebe dostalo. Prostě, aby tě sužovalo, aby tě tvoje minulost sužovala prostě roky.
Kdy to akorát způsobí, že budeš sedět a neuděláš nic. Musíš vykročit dopředu. Říct prostě nechat minulost minulosti. Už ji nezmění, že musíš jít dopředu. A musíš bojovat. A Bůh ti připraví krásné vítězství. A víte, Job mohl říct, včera bylo pozdě, aby mi udal vítězství. Však o všechno jsem přišel. Což byla realita. A nakonec by řekl mu, já vím, že můj vykupitel žije. A že prostě, kdyby prostě ze mě měl zbírám kus masa, prostě já se mu, když ze mě strhali všechno maso, já se budu dívat jemu tváří tvář. A Bůh otočil všechno v jeho životě. Jo? Prostě mohl s tou minulostí žít, nebo ji mohl odhodit. Mohl se znovu podívat na to, kdo je. A čili v podstatě já jsem dneska jenom chtěl ukázat jednu věc, že je velmi snadný být negativní. Je velmi snadný přijmout prostě negativní smýšlení, prostě ztratit víru a omezit svoji víru kvůli věcem, které se kolem mě dějou. Upadnout do nějakého kompromisu, do nějakého přežívání. Ale vždycky se musí najít někdo, kdo povstane a řekne, ne, Bůh je pořád Bohem. On pořád sedí na trůnu všech trůnů. Ježíš přijde brzy pro svoji církev, pro tu církev slavnou a svatou. A dnes už anděle, už přichází někdy ten tlak, Boží slovo říká, že soud začíná od Božího domu. Takže přichází někdy tlaky na to, aby my jsme byli silní, protože pokud chce Bůh zasáhnout tenhle ten svět, nejdřív musíme být my v pořádku. Rozumíš? Vlažná církev nemůže zachránit svět, to nejde. A proto někdy přicházejí možná problémy. Jo? Možná říkáš, o pane, dej mi trpělivost. A Bůh pošle prostě na něčem si tu trpělivost bude muset naučit budovat. Jo? A takže dochází k určitému tříbení, že jo, v církvi a v lidech tak, aby jsme byli efektivní, tak, aby jsme zabrali to, co Bůh nám dal v našich životech. Jo? Aby jsme přestali být spokojení s tím, že jo, někdy jsme jako Gedeon prostě namlátit obilí a někdy utíct před nepřáteli. A takže buď tím, kdo prolomí tu cestu. Jo? Nebuď tím, kdo se nechá nakazit prostě všeobecným, víte, to se tak snadno šíří, jo, lidi tak snadno rádi šíří negativní zprávy, že se něco nepovedlo třeba, že, nebo že tomu se stalo něco špatně a to se tak rozšíří, tak je, pak se divíme, že je těžký se spolehnout na Boha. A takže pamatuj si, že pokud chceš zažívat ty pozitivní, dobrý věci ve svém životě, tak ty pozitivní věci nepřicházejí jenom tak. Musíš se aktivně chytnout toho, co Bůh o tobě říká. Musíš vzít Boží slovo. A musíš si znovu přivlastnit to, co Bůh říká o tobě, o tvým životě. Znovu se podívat do toho zrcadla Božího slova a nezapomínat hned, kdo jsi zač, co jsi zač. Jo? Amen.